Herečtí kolegové i veřejnost se v Národním divadle naposledy rozloučí s Luďkem Munzarem. Filmový a divadelní herec zemřel 26. ledna po dlouhé nemoci. Bylo mu 85 let. K pietnímu aktu bude přihlížet i kolegyně Anna Bahnerová, za kterou se teď podíváme na piacetu Národního divadla. Ano, jak bude rozloučení vypadat? Tak to rozloučení už se připravuje, už jsou tady ty poslední přípravy smutečního obřadu v plném proudu. Celý obřad začne v 11 hodin, už ale předtím bude puštěná projekce fotek, který s inscenací, kterými prošel během konání tady v Národním divadle. V 10.50 přeletí nad Národním divadlem rakev, pardon, přeletí nad Národním divadlem letadlo, protože Luděk Munzar byl vášnivým pilotem. Přivedl ho k tomu jeho otec, kterému slíbil, že se do kokpitu bude vracet, a také se do něj často vracel. Jinak ten, jak už jsem říkala, ten obřad začne v 11 hodin. Začne tím, že bude slyšet hlas Luďka Munzara z audionahrávky, potom vystoupí třeba cymbálová kapela Hradišťan. U jeho rakve budou držet čestnou stráž jeho bývalí herečtí kolegové, namátkou třeba Iva Janžurová, Tatiana Medvecká, Viktor Price nebo Alois Švehlík. Celý ten obřad skončí tím, že vyjdou herečtí kolegové spolu s rakví ven na Národní třídu. A třeba tady ve foaje Zlaté kapličky je připravena kondolenční kniha, do které budou moct návštěvníci psát pro Luďka Munzara vzkazy. A ČT24 vám už od půl jedenácté nabídne přenos z Národního divadla. Poslední rozloučení s Luďkem Munzarem pak začíná přesně v 11 hodin.